Poi, oh! Poi! Pojď, jdeme od začátku, jo, pojď! Začátku, jo? Toč se nahoru, Jirko! Dobře, Jirko, jednoduše. To bylo těžký, Honzo, jo? To jsme nemohli dát. Jirko, s tím nabalonem nahoru! Pojď jedna! Zajed za něj! Jenom ho vytláč! Tak to je ono, Ivane, v tom prostoru operuj! To úplně stačí! Zbytek nech nareďuj! Nednalez! Ano, udrž Fary, udrž na sobě! Pojď za něj, Honzo, pojď! Zavři ten prostor!
Dej to nohry, dej to nohry! Pojď na naší půlce hned! Ne, ne, nechoď, nechoď! Nechoď, nechoď! To je ono, dobře! Ještě jenko dohraj? Honzo, přikej Honzo! Razo, to je těžký, vole, hned laj na poleně, jeden na jedno. Kekvičo, Ivane, kekvičo. Je, tohle. Musím odtud, aby to nevěděl. Podívej, kolik tady je prostoru! Go!
takhle zráče. Jedna jedna. Pana, pana! Reďo, přijmi to, přijmi to! Thank you.
A vy tak nebuď tak nahoře! Jiřino, pojďte tomu Fergiemu toho pomoct, když tam je v tom souboji. Ten podražený balón, já vím. Je to dobrý, pojďte hrát. Kličo, tak to vyžeňte dlouhým. Pojď!
pičo. Pojď na ještě. Tam, tam. Kom, posuň. Pojď, hned, hned. Pojď, hned, hned. Pojď, pojď. Ivana je Kreďové. Proč ven? Názor, roztáhni to, viď. S Jirkou nahoře, jo? Teď jo, Fary, na chvíli, na chvíli!
Tady, tady, oddychnem, pak to dáme. Ruka od země, jo? Od jaký doby, vole? A teď na to koukáš a necháš to taky bejt, vole. Tamhle víš do něj stočí, tak vole mu to vyzneš. Ne.
do piči! Zrazu sám! Pojď ještě, pojď! Kdo ti jim jde? Máj jenom pásku,
Pojď, zvládneme to, jo? Soustřed se na to! Ale naber pětku, jo? Já jsem výborně. Dlouhá klika, vole, že by se nemohl, nebo to je už. Přišel bych tyčí do výhledu se doma, ale do výhledu tam začal. Ještě by krajně neskučil, ještě by krajně Se hádá, že
No, no. Anna! Jeden musíte, Jirko. Musím ty. Jeden musíte dozadu, jo? Thank you.
Thank you.